Zdravím všechny diváky, mé jméno je Thorus a já vás vítám u pokračování hry Gothic 2 Noc Havrana. Hnedka na začátek mi dovolte, abych se vám omluvil, měl jsem takovou kratičkou dovolenou, nedal jsem vůbec o sobě vědět, bylo to trošku takové spontánní a nečekané, ale teď jsem zpátky konečně v plné síle a můžu vám slíbit, že se hnedka vrhneme na Gothic a rozjedeme to pořádně. Trošku jsem si vyladil čas, takže videa by měly vycházet o něco častěji. Máme tam rozehraný Gothic a Plague Tale, takže to nějak skloubíme dohromady. Plague Tale už nezbývá moc a Gothic ten je ještě hodně dílu před námi. Metro už máme konečně dohrané a tak se na to vrhneme a můžete se tedy těšit na více videí z vaší oblíbené série. Takže se prosím pohodlně usaďte a vychutnejte si dnešní díl. Pokračujeme tady v tom chrámovém městečku, kde jsme minule skončili a hnedka tady máme schovanou nějakou kamennou tabulku, to vezmeme a pokračujeme dál v průzkumu. Měli bychom tady najít nějaké mágy vody, dneska to tady jenom tak trošku prozkoumáme a potom bychom se měli vrhnout už do toho kláštera a stát se tedy novicem. Toliko málo k úvodu, ještě jednou se tady omlouvám, nedal jsem o sobě vůbec vědět, ale vážně to vůbec nešlo, ale teď jsem tady a jak říkám, můžete si těšit na více a více videí ze světa Gothic. Máme tady Riordiana, hned s ním pokecáme. What are you doing? I'm studying the culture of the ancient people. Based on the inscriptions, they lived long before our time. I don't know exactly when they erected these halls, but their civilization was highly developed. They built a city on the other side of the mountains, and a temple for Adonos. A lost city on the island of Khorinisu? Yes. Until now, we lived in the belief that we knew the whole island. We assumed that the entire northeast of the island was one enormous mountain range. But we were wrong. Behind these mountains lies a valley. The city of the ancient people was located there. I would only too gladly see the buildings of the city, but they have probably fallen to dust long ago. How old do you think this place is? Well, I still can't say exactly, but it must be several hundred years old. Sachuras wants to see you. Has he gotten further with his investigation? Then I will go to him immediately. If you want to learn more about this complex, talk to Nefarious. You'll find him farther back in these vaults. Takže Riordan tady zkoumá tyto prastaré ruiny, zjistili, že patřili nějakému pradávnému lidu tady na Khorinisu, objevili to celkem nedávno a tak jsou z toho hotoví, protože zjistili, že na druhé straně ostrova jsou nějaké ještě další ruiny, které musí nějakým způsobem prozkoumat a dostat se tam. Tady máme nějaké zamčené dveře, ale nemáme správný předmět. Tam se časem určitě dostaneme. Skočíme tady dolů, to nevypadá určitě jako past. Stará kamenná tabulka a jdeme dál. A vzadu vidíme takové veliké dveře. A to by měl být právě portál do toho jiného světa. A jak si můžete všimnout, máme tady spoustu mágů vody a to jsou právě mágové vody z bývalého nového tábora z Gotika 1. Takže tady jsou všichni usídlení a zkoumají tyto ruiny. Tady starou strážce. Hnedka to tady trošku prozkoumáme. Podíváme se, co tady mají pěkného. A pokecáme s těma lidma, takže pár dialogů. A potom nás tady asi nic držet nebude, vrhneme se zpátky ven. A podíváme se, co se nachází ještě v okolí těchto ruin. Takže koho tu máme? Merdarion, nazdar. Busy? These vaults are one big mystery for me. It's hard to imagine that no one else found them before now. We were able to uncover the entrance without difficulty. People are so occupied with their daily routine that no one looked more closely at this structure. I have no other explanation for it. What is your task here? I'm trying to find out where this round portal leads. Besides that, I help Nefarious look for the missing ornament. It is certain that this portal leads to another part of the island that we do not yet know. I can't remember ever having heard or read about that. Další zemětřesení. You really want to go through the portal? Of course. Assuming we find that missing ornament, that is. I admit, it is a somewhat risky business. But we must absolutely find out what it has to do with these constant earthquakes. What do you know about the earthquakes? Something on the other side is causing them. The source is probably also causing the stone sentinels to awaken. But that isn't my job.
Satyrus and Kronos can tell you more about that. What do you think you will find over there? I'm really not sure. I suspect that on the other side there will be a structure similar to this one, and a counterpart to this portal. Everything else we shall see when we get there. What is the fastest way back to the city? I recommend you go back the same way you came. But you could also... No, that would be too dangerous. Out with it. Well, the builders of these halls had their own method of traveling. As far as we can tell, they could teleport. That's nothing special. The teleporter stones that we found here in Khorinisu are special indeed. It seems as though the teleporter stone here in these halls may lead to the harbor city. However, none of us had the courage to try it. What if I were to try to use it? No idea. We know too little about it. It is possible you wouldn't survive. Where's this teleporter stone? There is a door in the basin room. I have locked it up behind there. Give me the key. I want to take a look at this thing. Really? But I take no responsibility for it. Give it here. If you say so, here it is. Where are the other teleporter stones? So far, we've only found one other somewhere in the middle of Khorinisu, near the Dead Harpy Tavern. Can you teach me anything about magic? Once we're over there, I'll be at your disposal. Zajímavé, takže jsme se od Merdariona dozvěděli, že on zkoumá tady tento portál, oni ještě neví bohužel mágové vody kam vede, ale to se snad časem dozvíme. A právě jsme získali klíč od nějakého neznámého teleportu, který by měl vést do přístavního města Khorinisu. Takže jsme pokusný beránek a můžeme ho vyzkoušet, což je super. Pokecáme s dalším, tady máme mixíra. Hey, you! Everything all right? It's very brave of you to just walk in here. What are you doing here? I'm studying the language of the builders. The language is the key to understanding the ancient people. Each one of us must learn it, or this expedition will be over before it even begins. The builders use stone tablets to pass on their knowledge. Unfortunately, many of them are broken, or were stolen long ago. What's on these stone tablets, then? They contain the collected knowledge of the ancient people. Some of them increase knowledge of combat and magic by magical means. For someone who can read the tablets, they are a real treasure. Can you teach me to read the language? Well, why not? I'll gladly pass on my knowledge to you. Teach me that language. We'll start with something easy. To begin with, I can teach you the language of the peasants. Ano, tady mixír nás tedy naučí jazyk rolníků a později i nějaké složitější jazyky a tím se právě naučíme číst ty kamenné tabulky, které jsme našli. Takže co tady máme? Jazyk rolníků za 5 bodů, ale to se teďka učit nebudeme, my potřebujeme body dávat do něčeho jiného. Máme stejně jenom 10 bodů, až budeme mít nějakou vyšší úroveň, tak se to můžeme naučit a právě tím se naučíme číst tady tyto tabulky. Jazyk rolníků nám dovolí podle mě číst jenom tu jedničku a potom jsou i složitější. Je potom 2 a po případě i 3 tabulka. Je jich tady opravdu strašné množství v Khorinisu i v hornickém údolí, takže je budeme všechny hledat. A až jich budeme mít nějakou pěknou sbírku, nebudeme mít dostatek vědomostních bodů, tak se to můžeme naučit a můžeme tím za levnější body naučit se tedy nějaké schopnosti z těchto tabulek. Takže pan Nefarius. How's it going? What are you doing here? This is certainly a surprise. No, tak další, co si na nás pamatuje. Almost. There was quite a fuss about you, you know that? I hardly recognized Satyrus. He was so beside himself about that business back then. What sort of portal is that? We suspect that it leads to the Lost Valley, where the ancient culture must have had their city. But the stone behind the portal is made of massive rock, yards thick. Also, there are no signs of teleportation magic. Very mysterious. Do you know how to activate it? One of the missing ornaments seems to be a sort of magical key. We'll need it to get any further.
It has to fit exactly into the ring-shaped hollow next to the portal. I brought a part of the ornament. Really? That's terrific. Do you have any idea where the other parts are? According to the ancient inscriptions, it was broken into 4 pieces, and it looks as though the parts are still to be found on the island. With Merdarian's help, I have translated some of the inscriptions. There are hints as to where the remaining pieces are. Here, I've marked some of the places on this map. Look around there. You should pay attention to old structures. They might be somewhat deteriorated and no longer clearly recognizable. It could be almost anything. A large rock, a stone circle, a mausoleum, or something similar. But what am I saying? You'll find it. Well, good luck. Why was the ornament broken? Whoever did it wanted to prevent the portal from ever being opened again. The longer I stare at the inscriptions, the more I realize that the priests of the ancient culture really were no fools. There was a good reason that they made the region back there inaccessible. We don't know what awaits us there, but it certainly isn't anything good. No výborně, takže tady máme další úkol, a to najít chybějící části ornamentu, abychom otevřeli tady tento veliký portál. Ten bude potom pasovat tady. What with? Teďka nemáme samozřejmě správný předmět. Nekousej se mi. A jeden část ornamentu jsme tedy dali Nefariusovi, to je ten, co jsme dostali od Larese. A máme tady hnedka úkol portál a teleportační kameny, ano. Jo, měli bychom tady použít ten teleportační kámen, který se nachází v těchto ruinách, abychom splnili úkol a potom najít nějaký další portál u mrtvé harpie. Máme tady ještě Kronose. Hey. May I bother you for a moment? It's you. I never thought I'd see your face again. It's very brave of you to show up here. There was a time we would have skinned you alive. You can be glad that was a few weeks ago, and we've all calmed down. What are you doing here? My task is to find out more about the guardians of the temple. That is a tough nut, let me tell you. These stone sentinels have a characteristic that is utterly foreign to me. One moment they're standing around completely lifeless, and the next they're attacking you like they're possessed. I still haven't been able to determine their driving power, but one thing is sure, it is of magical origin. Tell me more about these stone sentinels. I can't tell you much so far. Unfortunately, we have had to destroy them. Now, they aren't dangerous. When we came here, they attacked us. We could only defeat them with our combined power, and I'm afraid there are even more waiting for us behind the portal. There must be a way to banish their driving force, so that they remain nothing more than statues. Can you sell me some equipment? Why not? If I remember correctly, we've already done business. Tell me what you need. Tak, ukaž, co máš. Svitky, hele, docela zajímavé. Ledový oštěp. Písečný vír, vyvolání goblinního kostlivce. Super, super. Ale zatím nic z toho nepotřebujeme. Takže to je Kronos, ten tady zkoumá ty kamenné strážce, co je tady napadly. A tady máme ty dveře a měl by tady pasovat ten klíč, že jo? Jistě. No, a před námi vidíme takový už známý portál z Gotika 1. Do něho ale tentokrát musíme vstoupit a teleportujeme se. V 1 byly vlastně v nich umístěny ty ohniskové kameny. Ale teďka tam úplně nechci, já si vyberu jenom tady tu truhlici. Dobrý, tak ještě trošku. Oh, fajn. Co tu máme? Zlato. Celkem dost zlata, to je dobrý. A tady asi se už nic nenachází. Tím portálem teďka určitě nejdu, protože já nepotřebuji úplně až do města Khorinis, ale tentokrát se vydáváme až do kláštera, kde se staneme novicem, mágů ohně a konečně se posuneme trošku v příběhu. Půjdeme zpátky za Saturasem, jestli má pro nás nějaký úkol. Protože jsme tady měli přivést akorát toho jednoho mága vody, že si spolu chtějí pokecat, ti už jsou tady. Ukáž, ty mi asi nic neřekne, že? Found out anything new?
It has been confirmed. The ancient culture did indeed believe in Adanos. Dobrý, tak zjistili akorát, že věřili v Adanose. Hey! I am supposed to find the lost parts of the ornament for Nefarious. What? That's unbelievable. You're involved again? Don't worry, I'll bring the things here. Do you know at least what you're looking for? Nefarious gave me this map. Show me. It is very dangerous in the big forest. You should not go alone. Look for someone to accompany you in Khorinisu. I do not want you eaten by monsters, and the ornament with you. Here is your map back. What sort of strange earthquakes are those? That is one of the puzzles I am trying to solve. The structure of magic is being disturbed somewhere behind these mountains. Quite obviously, someone is trying with all of his might to break a powerful magic. I fear it will not be long before the entire island is plagued by these tremors. No, takže tak. Tady to máme hotové. Pokecali jsme s každým mágem vody. Každý dělá tady něco, aby zjistili, co se tu tady děje, co je to za portál, co je to za zemětřesení, proč je tady nějaká podivná magická síla a tak dále a tak podobně. My se můžeme vydat ven, trošku tady prozkoumáme okolí a potom už hurá do kláštera. Takže co pak tady máme? Podíváme se hnedka tady napravo. Tady vypadají nějaké dveře, které někam povedou. Nebo taky možná ne, uvidíme. Všechno se ukáže časem. A tady za tou mříží je ten magický portál. Tam jsme vybrali tu truhlici. Takže časem, až se tady vrátíme a budeme chtít narychlo cestovat do města, tak ten portál použijeme. Ale teďka by nás to bohužel zdržovalo v naší cestě. Takže je to úplně zbytečné používat. Vydáme se jenom ven a prozkoumáme tady ruiny v okolí. Takže naši staří známí nezapomněli na nás, mágové vody z Nového Tábora moc dobře si pamatují, co jsme tehdy provedli s magickou rudnou haldou a jak jsme tam všechny tak nějak podvedli. Hele, goblini. A začíná se nám trošku stmívat, to se mi nelíbí. Já nechci jít za tmy. Dobrý, jeden. Ne. A druhý, super. 2 goblini bez problému, ale kdyby to byli černí goblini, tak ti dávají celkem velké poškození. Tak, vytáhneme luk. Co tam máme? Krvavou mouchu hnedka tady. Tak já nevím, jestli svítá nebo zapadá slunce, ale podle mě spíš zapadá. A už se nám spustila hudba. Takže toto je tedy část datadiskového světa. Dobrý, krvavá moucha mrtvá. Takže pomůžeme mágům vody tady zjistit hádanky, co se tady skrývají v okolí, co je to vlastně tady za stavby, jelikož to ještě nikdo před nimi neprozkoumal a hlavně kam vede ten portál. Takže uvidíme časem. Ale jako první se tedy musíme přidat do jedné ze 3 hlavních frakcí a potom se nám otevřou další možnosti. Co pak tady máme? Stínová šelma, tak tam teda najdu. Půjdeme tady dovnitř, do této jedné stavby. Tady bychom měli najít nějaký poklad možná. Ano, je tady truhlička. Super. No, easy. Ohnivý prsten, pěkný. Proč mám ten šíp v ruce? Takže pokračujeme dál. Černý goblin. Tam už začíná celkem nebezpečno. A pokud se nepletu, tak někde tady v tomhle okolí byly i ohnivé ještěrky, takže na ty bych se taky nerad úplně díval zblízka. Vylezeme tady na tu pyramidu. Což pokud jste hráli Gothic 2 originál, tak ta pyramida tady je. Akorát tady nejsou ty možnosti, jako například s tím portálem a tak dále. Hele, co tu máme? Kamenná tabulka. Zlato? To jsem si ani nevšiml, když jsem měl ten šíp. To je brďo, tady toho je. A ještě stará kamenná tabulka, dokonce. To zlato asi nebudu sbírat tady po jednom, jenom se podívám, jestli tady něco v tom křoví není. Truhlice. Dobrý, trefa. Skřetobí, zranění 130, super. Nějaké šípy a zlato, to potřebujeme. Hlavně ty šípy, těch máme málo. Paráda.
Projdeme se tady okolo. A tady by měla být ještě, jo, další kamenná tabulka, pamatuju si to dobře. Tamhle vede cesta, a jo, tamhle jsou ohnivé ještěrky, krvavé mouchy, super. Ještěr, tak na ty úplně taky si netroufám. Tam je taky ještěr, nějaká jeskyně. Tady jako to není moc přátelské okolí, takže se tady moc poflakovat nebudem. Ty nejdůležitější věci samozřejmě zeberem a to jsou právě tady tyto dvě stavby. Dole to máme prozkoumané, půjdeme tady kolem těch vykopávek. Máme tady ještě nějaký tábor. To je nejspíš, Krysa tam byla. To je nejspíš nějaký tábor mágů vody, než se tady dostali dovnitř těch ruin. Dobrý, ještěrka by nás neměla otravovat. Co pak tady máme? Podíváme se dovnitř. Nějaké kůže. To beru. Pánvička. Ubalená tráva z bažin. Magický lektvar. Tak tráva z bažin, jo, tak to asi nebude od mágů vody. Bude od nějakých jejich pomocníků. Dobrý. Můžeme se vydat dál. Obří krysa, tu sejmeme. Lehni. Dobrý, 30 zkušeností. Další krysa. A tam je ještěr. Krysu ještě sejmeme. Pro maso nejdu, aby mě náhodou neviděli ti ještěři. Luk si nechám vytažený, abych viděl, co je tady za monstra v okolí. Dobrý. Takže to máme hotové. Získali jsme úkoly. Máme najít ty ornamenty. Jo, my jsme se nepodívali ani na tu mapu. Ukáž. Ne, to je ten Dexterův tábor zaznačený, takže my musíme tu jinou mapu. Mapa tábora, tady. Nefariova mapa. A máme tady zaznačené ty chybějící ornamenty. Jeden je v lese a dva jsou na farmách. Respektive jeden je za farmou a jeden přímo na poli. A to jsou právě ty kamenné kruhy, jak jsem vám říkal už kdysi. Že se na ně budeme muset časem podívat. Ale že ještě nenastal ten právý čas. Na ně se samozřejmě podíváme. Pohní škůdce, pojď. Ale ne teď. Teďka jako první věc musíme se stát tím mágem ohně, abychom se dostali následně do kruhu vody a potom můžeme pokračovat v datadiskovém světě. Trošku si vyléčíme. Musíme potom opět nějaké maso. A teďka co nejkratší cestou to vezmeme přímo do toho kláštera. Protože pokud jsem se dobře díval, takhle mimo kameru, samozřejmě jsem tady jako nehrál bez vás, ale jenom jsem si tak trošku prozkoumával svět, abych věděl kam jít. A jsem si všiml, že se tady spavnuly některé základní bestie znova. Začínám se nám stmívat, takže trošku pohneme. Ele. Tak to jo, další kamenná tabulka. Takže teďka nás čeká taková troška nudy v klášteře. Jak už tomu bývá v každé hře, když se dostanete do kláštera, tak je to celkem bída. Obří krysa. A potom už se vrhneme na nějaké prozkoumávání světa, splnění nějakých zbývajících úkolů. Hej, nežerte svého kamaráda. A potom samotný datadiskový svět. Nothing to plunder. Nothing to be had there. To už mám. Ohnivá kopřiva nechci, já chci krysu. Tak. Léčivá rostlina, to už nebudu sbírat, máme toho dost. Hlavně na to není čas. Takže pokračujeme. Potom ještě musíme najít Lucy. Tu samozřejmě vím, kde se nachází, ale ještě tady máme pořád s ní stávající úkol. A potom ještě to bromorovo zlaté nádobí musíme splnit. Potom se vrátit do města a najít ty ohnivé kalichy, nebo co to bylo? Krvavé kalichy, tak. Ohnivé kalichy jsou až z Gothic 3, že jo? No ale teďka nás čeká pár úkolů v klášteře, nějaké dialogy a tak dále a tak podobně, takže jdeme přímo na to. Tady máme všechno pozbírané, všechno povražděné a já opravdu vůbec nic nevidím. Takže to vidím, že zaběhneme do mrtvé harpie, tam se vyspíme do rána a půjdeme prozkoumávat cestu až do kláštera. Tam bychom měli mít cestu nějakým způsobem otevřenou, jakože nás tam pustí do kláštera. Nemělo by to být nějak složité. Ale tady to vypadá celkem v klidu. No, teďka asi nic nevidíte, co? Já taky moc ne. Pojďme. Strávili jsme v těch
podzemních síních víc, než jsem čekal. Ještě je to asi daleko, co? Tady už máme Innosovu sochu. A za chviličku bychom měli narazit na ten tábor lovce. Tady to nebudu přeskakovat, kdyby náhodou došlo na nějaký souboj, ať nejste ochuzení. No a říkám, dneska tedy si dáme tady tento díl Gothicu. Teď už ho vidíte online a hnedka zítra se můžete těšit na další. A v průběhu týdne bychom to měli mít celkem pravidelně. Dragomír. No jasně, ten chce pořád svoji kuši. Proto půjdeme, ale ještě předtím, než se vydáme pro tu kuši, tak se musíme stavit do lesa a najít starou sagitu, což je ta bylinkářka, o které tady pár farmářů už mluvilo. Jo, podívejte, kolik je tu těch mrchožroutů, myslím, že tady ani nebyli takhle. Co je? Tu mi celkem dávaj. Ajaj. Co to bylo? Ajaj, to jsem nečekal. Pane Dragomír, pomož mi. Zabije. Dobrý, ty brďo. To jsem nečekal, že se na mě vrhne tolik mrchožroutů. Celkem těsný. Nevadí, máme tady Dragomíra, ten nám pomůže. Takže bylinkářka Sagita, za ní se musíme stavit a ona nám dá taky úkol, který se nachází poblíž té Dragomírovy kuše. Takže takhle splníme 2 úkoly jednou ranou. Zajdeme se vyspat. Co Orlan? Řekne nám něco nového? Ne. Fajn, tak se jdeme jenom vyspat. Náš pokoj je stále tady, rovno si ji doplníme zdraví. No, otevři dveře. Tak. Spát do rána. Je to moc daleko. No jo. A jdeme na to. Hurá do kláštera. No, hurá, nevím. Ale už se těším, až budeme používat tu magii. Až získáme nějaké základní runy. Potom časem nějaké silnější. Hele, další. Nějakou ohnivou kouli a tak metat jednu za druhou, to bude krása. Co je, lehni. Dobrý, další masíčko, další zkušenosti. Teďka máme... No, ještě trošku nám zbývá do 10. úrovně, budeme mít 20 bodů. Všechno po pořadě, všechno pomaloučku, polehoučku, obří krysa. Máme spoustu úkolů, spoustu plánů, jak co provést. Nesmím na nic zapomenout, ale vy jste šikovní, kdyby se něco stalo, tak vy mi to připomenete. A jdeme dál, mrchožrout. Tak pojď. Bum. Další obří krysa. Jo, a tady právě jsem kdysi říkal, že nás tady může dovést i Lares, kdybychom ho požádali, on nás dovede do kláštera. A tím pádem, kdybychom byli úplně slabí na začátku, tak nám tady vyčistí cestu. Ale na takové ty základní monstra už mám celkem dost síly. Když jich samozřejmě není 5 mrchožroutů naraz. To byl celkem fail. Tady nic. Dobrý. Tady máme první svatyni. Přímo s nějakou sochou. Hele, tady je mák. A já jsem úplně zapomněl, že tu je. Co to tam je? Tam chybí textura. Pane, proč tu nemáte texturu? You. Innos be with you. What can I do for you, wanderer? Where will this path take me? The path leads to the monastery of the magicians of fire. However, access is permitted only to the servants of Innos. If you want to be accepted as a novice in the monastery, you must bring a sheep and 1,000 gold pieces. What are you doing here? I am a magician of fire, a priest of our god, Innos. This shrine is consecrated to him, the highest god,
the creator of the fire and lord of justice. People come to me in order to pray to Innos and be blessed. And for a small donation, you can get many useful things from me. Takže mák ohně a rovnou i obchodník. I bless you in the name of Dobrý, máme požehnání, super. Show me your wares. Co pak máš? Ohnivý šíp, blesk, spánek, jasně. Prsten osvícení. Nějaké základní věci. Díky, pane. Jsem rád, že tady v divočině není úplně mrtvo. Už tam je před náma klášter. Ještě pár mrchožroutů. 3. Tak ty zvládnu, co? Jeden. Druhý. A ten nejde. Pojď taky. Pojď, já potřebuji zkušenosti. Ne, mě došly šípy. Jo, já jsem úplně zapomněl, my nemáme žádné šípy. A já jsem mi teďka vypotřeboval všechny. Ach jo. No. Nevadí. Co pak tady v lesíku? Nic. Tady je taková zvláštní aura okolo toho kláštera. A hlavně hudba. A celkem hlasitá. Doufám, že vám to nebude vadit. Že to nějakým způsobem nepřehluší můj komentář. Tam vypadá, že nic nevede. Dole máme vodu. A mostek. Tam dole by taky asi nemělo být nic zvláštního. Samozřejmě je tady taková zkratka, kdo jste hrali základní Gothic 2, tak víte, že tady vlastně vede cesta dolů. Je tam vlastně úkol s tím Innosovým okem. Ale nás se to vůbec netýká. My to budeme mít až za dlouho. A tady už je náš hlavní vítač, pan Pedro. Welcome to the monastery of Innos, stranger. I am Brother Pedro, a humble servant of Innos and the warder of the gate to the holy monastery. What is it you require? Tak mi první Tell me pověz. about life in the monastery. We live in the monastery in order to serve Innos. We novices perform the work and study the scriptures when we have the opportunity. The magicians watch over us, and they explore the arts of magic. I want to enter the monastery. Only the servants of Innos are allowed to enter the monastery. If you want to pray to Innos, go find one of the roadside shrines. You will find the tranquility to pray there. What do I have to do to be accepted in the monastery? If you want to be accepted into the Brotherhood of Innos, you must learn and obey the rules of the monastery. Also, we demand the gifts to Innos from each new novice. A sheep and 1,000 gold pieces. Now that's a whole lot of gold. It is a sign that you are beginning a new life as a servant of Innos. When you are accepted, you will be forgiven all your previous transgressions. And consider, you cannot take back the decision to become a servant of Innos. What are the rules you live by? Innos is the god of truth and justice, and thus we may never lie or commit a crime. Should you transgress against a brother of the community or steal our property, you will pay a penalty for it. Innos is also the god of law and fire. As a novice, you must show obedience and respect to all magicians of fire. I see. Furthermore, it is the duty of a novice to carry out all the work in the monastery for the good of the community. If you are prepared to follow these rules and have the offering to Innos, we are willing to accept you into our monastery as a novice. No, já tady mám, pane, sošku. I've got this statuette here. I think they're missing it in the monastery. Can I come in now? Well, under these truly exceptional circumstances, you are free to become a novice. Výborně, I na want to. to become a novice. Is that really what you wish to do? For you must know that there will be no turning back for you then. Jo, chci. Yes, I want to dedicate my life to the service of Innos. Then be welcome, brother. I give to you the key to the monastery gate. As a sign of your free decision, it is up to you to open the gate and step through. You are now a novice. Wear this robe as a sign that you are now a member of this brotherhood. When you are in the monastery, go to Parlin. He'll see to your needs from now on. Will my transgressions be forgiven now?
Not yet. Speak to Master Parlin. He will bless you and wash you clean of your sins. Jo, už máme nové hadry, paráda. Takže teďka už nesmíme krást a hřešit, protože jsme služebníky Innosův. Super. Ale to my samozřejmě neděláme nic takového, že ne? Ukáž. Dobrý, dobrý. O něco lepší než ta kožená zbroj, možná stejná. No a jdeme na to. Stál se z nás Innosův služebník. Dobrý den, pánové. Já jsem tady novej. Ukáž. Já, super. Měl jsem strach, jestli nám nezmizí náhodou ty úkoly tady. Rodův meč, jedním ze žolnéřů a tak dále. Ale naštěstí ne. Takže ještě máme pořád otevřené ty úkoly, co jsme nedodělali na Onarově farmě. Takže to bude super. Welcome, new novice. I am Parlin. I am a novice. It is not important who you were before. Now you are a servant of Innos. That is all that matters. And with the acceptance into the Brotherhood of Fire, all of your previous transgressions will be forgiven. May Innos bless this man who places his life in his service and wash away his sins. And now? First, you will fulfill the duties of a novice. You will work and serve the Brotherhood. You can give your gold to Gorax, our steward. You will find him in the winery. When you have done that, we shall speak about your work here in the monastery. Pracovat v klášteře mě se nechce úplně. Začneme How can I serve the community? First, you will fulfill the duties of a novice. You will work and serve the Brotherhood. You can give your gold to Gorax, our steward. You will find him in the winery. When you have done that, we shall speak about your work here in the monastery. Ještě dál? I need to talk to the leader of the paladins. Lord Hagen does not receive novices. Only we magicians Jenom are mágové, permitted jasně. to see him. I'm looking for the Eye of Innos. I don't know who told you about that, but the divine artifact is not accessible to anyone. Where is the Eye of Innos kept? The fewer people know this secret, the better it is protected. Seek for it, and you will not Jo, já find si it. ho najdu, to se neboj. Tell me about the Eye of Innos. All right. The Eye of Innos contains a part of the divine power of Innos. Only one chosen servant of Innos is permitted to bear the amulet. It was created to protect us from the powers of evil when the time comes. Pěkně, pěkně. Děkuji. No, tady to bude pro mě velká neznámá. Já jsem se osobně nikdy do kláštera nedostal, vždycky jsem to projel buď za banditu, tedy za žoldáka, anebo za městskou domobranu. Takže tady to bude pro mě zajímavé, no. Za kým teda mám jít? Služba společnosti. No, takže asi postupně s každým pokecáme. Někdo nám zadá nějaké informace, úkoly a tak dále. Tady nějaký Igaras. Why aren't you working? I am permitted to study the teachings of Innos. I seek wisdom in his words. One day, he would choose me. And then, I shall take the test of magic and enter the circle of fire. Who are the chosen? The novices whom Innos has ordained to take the test of magic. He who passes it is accepted into the ranks of the magicians of fire. How can I be chosen? You have no influence on that. Innos alone chooses his novices, and the High Council announces his will. What is the test of magic? A test which is announced by the High Council to all chosen novices. It is an assignment in which faith and cleverness are put to the test. All the chosen novices take part, but it is only possible for one of them to complete it successfully. Jo, takže nějaké základní informace. How can I study the scriptures? You must gain access to the library. However, Master Parlin will only give you the key if you have first finished your duties. OK. Hele, ale ta hudba mě trošku štve. Tady trošku hlasité v tom klášteře. Stlovíme hudbu. Ať slyšíme ty novice. No, rovnou bych to mohl asi aj uložit, co? Dáme novou pozici.
Dlouho jsem to neukládal. A pokračujeme dál. To je nějaký pan Opolos. Hey, you! Nazdar. Hello. You must be the new guy. I'm Opolis. I take care of the sheep around here. How long have you been in the monastery? I've been here 3 years, but so far I haven't studied, although I'd like to. Why not? My job is looking after the sheep, not studying the scriptures. As long as Master Paladin doesn't release me from this duty, I'm not allowed to study in the library. I used to say that myself. How shall I act here in the monastery? Never lie to a magician. Don't transgress against a brother of the community. Respect the property of the community. If you violate these rules, you have to pay a penalty to Master Paladin. Apart from that, I can only advise you to be careful around Aegon. If you don't watch out, you'll end up like Babo. That's just what I said. Is there anything you can teach me? Sure, I used to beat up people. I can show you how to strengthen your arms. But I'd like to learn something about potions, especially about magic potions. How can I help you with that? Well, if you work for Neoras, you'll certainly have an opportunity to borrow one of his recipes for a short time. If you bring it to me so that I can take a look at it, I'll train you. OK, takže ty chceš nějaký recept a přístup do knihovny. Who are Aegon and Babo? Aegon takes care of the herb garden. He's also a novice, but he acts like he was the chosen one himself. Babo came to the monastery shortly before you. At first he helped Aegon in the herb garden. But they must have had a fight, and Babo has been sweeping the courtyard ever since. Do you know what happened? Not exactly. You'll have to ask them. But Aegon's word has more weight than that of the other novices, because he's the governor's nephew. Jo, to je spousta zbytečných keců tady. To mě That's the locked nebaví. room to the left, next to the gate, but you'll only get the key when Jasně, klíč nemám. A co ten recept? Jo, to je, že ti ho přinesu. OK, takže tady nemáme krást. Haha, to samozřejmě není problém. Aegon, to je on, co nám říkal? Co tady pěstujete? What are you planting here? We're trying to grow healing plants that Master Neoras can use to brew potions. That will never change. I'm new here. So I see. If you still don't have any work, talk to Paladin. He'll assign you some. What happened between... You shouldn't believe everything you hear. Let's get something straight. I shall go my own way, the way that Innos foreordained for me. I won't allow anyone to stand in my way, and certainly not that simpleton Babo. No one must violate the divine order. To teď. Shouldn't we novices stick together? The rest of you can stick together as much as you like, but please, don't waste my time. And no one shall get in my way. Jo, tak ty jsi nějaký drsňák teda. OK, tak uvidíme, co s tím uděláme. Tráva, můžu to vzít? Čemu mi to je? Tráva k ničemu, super. Ha, pokračujeme dál. Tady nějaký Dirian. What do you want? What are you doing here? I have transgressed against the precepts of the community. Now I'm waiting for the decision of the High Council, whether I may remain in the monastery. That'll only cause more trouble. Tell me what happened. I took a book from the rooms of the magicians while I was sweeping, so I could read it later. Master Highglass noticed it immediately, of course, and asked me about the book. Out of fear of being punished, I lied about it. But he caught me later when I was in my chamber with the book. He was really angry and informed the High Council. Now they are discussing whether I can stay. There's more, believe me. Is there any way I can help you? No. Who told you that? I've been delivered up to the mercy of Innos and the magicians. I couldn't get away with that. OK, tak jo. Takže teď můžeme jít doprava, doleva nebo rovně. Zajdeme tudy. Tady máme babu. Hello. You're also new here, aren't you? Yes. How long have you been here? I've been here for 4 weeks. Have you already been given a fighting staff? Not so far. Then take this one.
We novices all carry a staff as a sign of our ability to defend ourselves. Tyč, na co mi je tyč? Can you fight? A mám meč. Well, I've wielded a weapon or two. If you want, I can teach you something. However, I have a request. No, co bys potřeboval? What request would that be? Well, one of the paladins, Sergio, is in the monastery at the moment. If you can persuade him to go through a few exercises with me, then I'll train you. I shall see what can be done. Okay. What happened between you and Aegon? Oh, we had a disagreement about how to take care of fire nettles. Aegon had watered them so much that the plants almost had root rot already. Once the roots were completely rotten, he blamed me for it. They've made me sweep the courtyard all day ever since. Why did Aegon do that? You'll have to ask him that. I think he just can't stand it when someone is better than he is. You seem to know a thing or two about plants. We had an herb garden where I learned a few tricks from my grandpa. I'd really prefer to work in the garden again. Jasně, takže ty chceš pracovat zpátky na zahradě, rozumím. But I never thought that it would be so strict here. If you don't stick to the rules, they punish you. Of course, a lot of novices want to study the teaching of Innos in the library, so they can be prepared if they're chosen. But I think the best preparation for the test of magic is fulfilling our own tasks. What's the deal with the chosen and that test? Talk to Brother Igaraz. He knows a lot about that. Tak jo, no. Já už nechci ale mluvit s nikým. Tady je strašně moc lidí a strašně moc tady kecají. Co pak máme tady? Tady je asi nějaká komnata mágů, co? No, potom to všechno prozkoumáme samozřejmě. Ale nerad bych, aby mě někdo třeba viděl. Co tady můžu? Tam nejde vstoupit, OK. Tady máme všechny, že jo? Tady se jde do sklepení, jasně. Tam taky potom půjdeme. Tam vím, co se nachází, to je jasné. Co pak tady? Tady asi spí novicové. Jsem zvědavý, kde budeme spát my. Jsme tak, beru. Nazdar. Novic. Co pak tady máte? Spoustu vína. Já už se těším, až bude noc. Se tady projdeme po klášteře. Can I be of assistance to you? What's your task here? My tasks are many and varied. Not only am I the steward, but I am also the treasurer. Moreover, I supervise the wine cellar, and I'm in control of the monastery's food supplies. So, if there's anything you need, you can always come to me and get it. For a modest contribution, that is. Takže nějaký obchodník, jo? Zatím se tady chovají poměrně slušně. Klíč od portálu, který vede do Innosovy svatyně? Tak jo, tak já si ho vezmu. Onivá šerpa. Šerpa připravenosti. S rouchem noviců. +5. A s magickým rouchem +5. Jasně. Ale to si můžeme vzít. Jo. A co je toto? Kouzelná hůlka. Požadovaná síla, požadovaná mana. Hůlka ohnivých mágů. Ultharem očarovaná hůl. To je dobrý. To je zajímavé. To se mi líbí. Mám tady sošku. Here, I've got the statue that the Daron was supposed to bring to the monastery. It is truly embarrassing that such a valuable piece is brought to us by an aspiring novice. Nevertheless, this confirms your commitment to serve Innos. I'm very obliged to you, young novice. I'm looking for a place to sleep. There's an empty bed right next door. The first on the right, next to the entrance. You can sleep there. You can store your belongings in one of the unused chests. And remember, you have no business entering the sleeping chambers of the magicians. You're also not allowed to enter the library, unless you've been given permission. Do ložnice nepůjdu, ani do knihovny, neboj se. To já nedělám takové věci. Takže tady se můžeme vyspat hnedka napravo, říkal. Super. Máme postel. Dostali jsme nějaký ten klíček, to je zajímavé. Berem tu šerpu. S rouchem noviců +5. Super. Máme další obranné statistiky navíc. A pokračujeme dál. Projdeme to tady nalevo. A potom uvidíme, jestli půjdeme přímo dovnitř.
Jestli nás tam vůbec pustí. Marduk. Nazdar Marduku. Co tady? Knihovna. Aha, tak tam nesmíme teda vlastně, no. Tady nic, tu jsou jenom postele noviců. Tak ty, no. What's your job here? I prepare the paladins for their fight against evil. What is evil? Evil is everywhere. Ježiš, co je to zlo? Takové otázky pro Boha, já to asi proklikám, mě to nezajímá. But there are only magicians and not. That is correct. In contrast to our community, the paladins are the great. We are the representatives of Innos. A chodí si pro nějaké osvícení nebo něco takového. Co mě naučíš? Magii ledu a bouře. A učím jenom mágy, no jasně. A můžeme mu ukrást peněženku. Jasné. Sergio, co ty tu? Co tady děláš? Trošku to urychlíme. Modlím se k Innosovi. Jasně, nepřátelé. Nemohl bys si spojit několik lekcí s babem, co? Why doesn't he ask me himself? I think he's shy. I see. Good. If it means so much to him, Super. I shall train with him every Sehnali jsme učitele pro baba. To bylo jednoduché. It may seem unusual that I am here. However, we paladins also serve. We paladins are warriors in the name of Innos. Válečníci Innosovi, jasně rozumím. Super, takže máme splněný úkol pro babo. To bylo jednoduché. Co je to? Co je to tady v zemi? Tak, ukaž. Tady máme nějaké truhlice, hele, já to uložím a začneme asi tady už pomaličku. Podíváme se do těch truhlic, co tu mají. Zlato. A nějaké základní předměty, jasně. Igarazova truhla. Aha, takže klíček. A co je toto za věci? Tady nějaká ta ložnice mágu, co? Já to zkusím vybrat všechno. Přeměna ve vlka. Dobrý. Uvidíme, jestli nás potom nějaký mák osloví, že jsme byli viděni, jak něco bereme, nebo tak. A to je tady v tomhle. To vypadá, že nás nikdo asi nevidí, co? No, to se uvidí časem. Ukáž. Díka, lektvary, jasné, všechno beru. No to jsem zvědavý, jestli mi to jen tak projde. A tady to je taky, to tu asi nemá být, co? V těch pokojích. Dobrý. Zlaťáky. Beru. Další zlaťáky budou. To jsou složité truhlice toto. Jak to bylo? Dobrý. Vyvolání kostlivce, velká ohnivá koule. Ty brďo, to jsou parádní svitky. Já fakt doufám, že mě nikdo nevidí. Že jim to nebude vadit. Takže tady jsme byli. Hej. Zatím asi nikdo nic? No to se uvidí časem. Novic. Co parlan? Nic, OK. Tak vypadá to, že to zatím nikomu asi nevadí. Rovnou teda mrkneme tady. Tady byly taky nějaké truhlice. Ta je prázdná, že? Ta je moje, jasně. OK, 20 zlaťáků a díka. Proč má novic u sebe díku? Už jsem se lekl, že jde sem, ale tam ten jenom pracuje na tom políčku. Zatím dobrý. Tam půjdeme dolů potom taky, jasně. Tady je prázdno. Tam nemáme klíč. A teď jsme v tom pokoji mágů.
Nikdo? Nikdo. Tak jdeme na to. Oh, trefa. Další lektvary, paráda. Kolik mám těch paklíčů ještě, pro boha? Ještě 19, paráda. Tak to si tady v klášteře pěkně namastíme kapsy. OK. Trefa. Další, všude jedno a to samé. Super. Takže, do knihovny ještě nesmíme. Teď najdeme toho babo. Ten by to měl někde furt zametat, nebo co? Ale kde je? On bude dole bez tak. Tak se tam podíváme rovnou, co nás tady čeká. Sklepení kláštera. A trošku se nám tady hudba změnila. Hele, další mák. Ukáž, pulpit. Naučím se něco? Ne. Jenom nějaké lektvary a přísady. Co tady? To samé. OK. Tak co ty? What's wrong? Why are you bothering me? Can't you see I'm in the middle of an extremely complicated experiment? I didn't mean to disturb you. You already have. Well, what do you want? Tak co mě naučíš? I do not instruct novices. Then I can show you how to. Učíš mágy. Could you For a novice, you are certainly impertinent. You can buy everything you need. Aha, lektvar mi taky nedáš, dobré. Takže první týpek, co je takový trošku drzý. To se mi nelíbí. Jdeme dál. Tady nějaké temné sklepení, pokladnice. I'll never get this open without the right key. I'll never get this open without the right key. Co jsem tu teda dostal od něho za klíč? Klíč od portálu, který vede do Innosovy svatyně, to je on? Měl by, že jo? OK. Co pak máme tady? Vypadá to tady celkem temně. Pan. Alamon. OK, sorry, kámo. Můžu tady? No jasně. Innos be with you. I've never seen you before. You are new around here. Yes, I only just joined. In that case, I hope you Právě jsem vstoupil a potloukám se po pokladnici, doufám, že to nevadí. What room is this? This is where they keep the holy relics of the monastery. What relics? Here rests the hammer of Innos, along with the Innosovo shield kladivo of a fire. štít ohně. These are the most important relics. Is the eye of... Of course not. What a strange idea. Jasné, Innosovo oko tu není. Co tady děláš? Hlídáš, že jo? Ano. What an unusual notion. Of course I don't ever sleep. For how else could I fulfill the sacred? Do you? No. If a guard, but I shall not fail, for Innos. Pověz mi o štítu, jenom to proklikáme, mě to nezajímá. Kladivo magické, to známe. Teda zná to ten, kdo hrál Gothic. A děsí mě tam ten mák, že se na mě dívá. Protože tady máme posvátné kladivo a my ho určitě budeme potřebovat. Takže já udělám toto. Uložím hru. Tak a jelikož bychom to měli v rámci úkolu, tak to uděláme už teď. Máme tady na 6 spánek. A uspíme. Vezmeme kladivo. A je to. Babo a zahrada, bojový výcvik pro baba, Opolos a recept, Opolos a knihovna, služba společnosti. Jasně, počkám, až se zbudí, jestli mi něco řekne. Kladivo zmizelo. Vracím zpátky to kladivo? Asi ne. Smula, kámo, zmizelo ti kladivo. Nemá to nic společného s tím, že tady přišel nějaký nováček. Potuluje se tady po sklepení. Sklepení vypadá úplně jak z Harryho Pottera. No, máme kladivo. To budeme potřebovat. Můžeme se na něho podívat. Ne, to není ono tady. Posvátné kladivo. Má tam všude otazníky. A to kladivo uvidíte časem, na co se dá použít. Kdo znáte Gothic, tak víte. Kdo ne, nechte se překvapit.
Babo. I talked to Sergio. He's going to train with you every morning for 2 hours starting at 5 o'clock. Thanks. What an honor for me. If you want, I'll also show you the secret. Jasně, bojové finty. Tak ukaž. I'm ready. Obouruční zbraně. To mě nezajímá, kámo. Dobrý, jeden úkol máme splněný, ale další jsme tak beru. To prodáme potom všechno. OK. Hey. Já myslím, že ten parlan je takový hlavní tady, takže kdyby něco zmizelo, co oni nechtějí, tak by mi to asi řekl. Ty nic, že? Ne. Babo a zahrada ukáž. Takže to budeme muset splnit. Opolos chce ten recept, přístup do knihovny, jasně. Služba společnosti. No, tak se zkusíme podívat tady do toho hlavního. Pěkná svatyně, pěkná. Novic. Můžu vzít ten kalich? Asi ne, co? Pyrokár, pane? You're the new novice. Well, I assume you have all you know that everyone within the community of fire must. Tak co ti řeknem? Tak hledám Innosovo oko. I'm looking for the anyone who thinks he could not only find the sacred amulet, but where it is. The amulet itself chooses its bearer. I'd be willing to give it a try. The duty of a novice is to show humility, not does. I must talk to. And are you going to tell us why? I've got an important What message would that be? Důležitou zprávu mám. An army of evil is assembling in the Valley of Mines, led by the dragons. We must stop them as long as we still can. We shall ponder on your words, budete přemýšlet, takže jasně, že mi nepomůžou. You had better see. Well, we don't want to keep you. Můžeme jít? A co ještě toto? Some citizens of Khorinisu have mysterious. Take your tribute to Gorax at the monastery at once. Jiný dubbing. He will handle it further. The same is true for the investigation of the So far, I have not received notice that our Jasně. No buts. We shall proceed as we see fit. Jasně, mám se chovat slušně. OK, co ty? Look, the new novice appears before the. What exactly is the task? It is our duty to proclaim the nejvyšší rada, okay. So you're interested in what's going. So what do you think of those dragons squatting in the valley? I understand that you are angry, but if we allow ourselves to be carried away and. Tell me about the chance for the chosen novices to enter the and Innos alone. When's the test going to take place? As soon as we have heard the will of Innos, we OK, a ještě tady to pokecáme. You dare to address me. Opovažuju se, no. Tak nic, ten nám nic nepoví. Dobrá, takže to je klášter, dámy a pánové. Máme tady úkoly. Pořád stejné, tady nám nic nepřibylo. A uvidíme, jak to půjde dál. Takže co teda, parlane? Co mám dělat? Speak to the other magicians. They will On give si you promluv s ostatními mágy, vždy to už jsem dělal. And when you have fulfilled your duties. Máš pro mě nějaký úkol ty? Do you have an Yes, the novices' chambers could do na with ty a good novicu sweeping. by Take potřebovali care of zamést. that. No tak to ti teda dělat nebudu. Then you'd better start right away, hadn't you? To ti teda dělat nebudu. Zametat určitě nebudu. Hele, tak pokecáme ještě s těma ostatníma mágama, jestli mají pro mě nějaké úkoly. Když už jsme u toho. Mohu pro tebe něco udělat, mistře? Ne, OK. Modlitba za paladiny. Když se mám radši pomodlit za paladiny, jasně. Tady už nikdo nebyl, že? Novicové nám zadali úkoly. Takže ještě se zeptáme tady toho. Gorax? Máš pro mě nějaký úkol? You novices have worked hard lately. And those who work, I'm giving you a key to the larder. Tady máš klíč od spižírny. Najdeš tam klobásy. Rozdělej mezi novice. Jasné. Takže jdeme pro klobásy. Pak budeme zametat. A zkusíme ještě dole pokecat s těma ostatníma mágama. Jestli pro nás mají nějaké úkoly. Ale to si necháme do příštího dílu. Takže v příštím díle se vrhneme tady opět do kláštera. A budeme plnit úkoly. A snad se někde posuneme. Staneme se řádným novicem tady v klášteře. Budeme přijmuti do Innosových řad.
a potom už nám nezbývá nic jiného, než se přidat do kruhu vody za Lordem Haginem a potom plnit další a další úkoly. Ale to si necháme na příště, dneska už toho máme celkem dost. Takže já vám moc krát děkuji za shlédnutí, doufám, že se vám video líbí, pokud ano, dejte like, napište komentář, dejte nějaké tipy, nějaké triky, co tady v klášteře dělat či nedělat a dejte odběr, pokud ještě nemáte, ať vám neutečou další videa. Pokud budete chtít, zaškrtněte si zvoneček, který vás upozorní, když vyjde nový díl a já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se moc fajn a do dalšího dílu zase čau.